Ještě dobrý den. Jmenuji se Radek Švarc, možná jste mě viděli na pár přednáškách i včera. Dneska to bude o stablecoinu, koruny jako stablecoinu, to znamená to, co se nazývá tady v kruzích, kryptokruzích DCZK. První se možná zeptám, už jste po obědě? Jo? Super, že jste, kdo není, tohle bude výživný, bude to strašně rychlá jízda, protože máme na to půl hodiny a pak bude panelovka, kde se to bude rozebírat, tohle je vlastně intro k té panelovce. Takže teď se jako mentálně nějak připravte, že to musíme prosvištět strašně rychle. Asi 22 slajdů, jo. Tak jdem na to. Jo. Teď si to provedeme, pak ten panel, místo Lukáše Kovandy, tam bude Jakub Jedlinský, jako významná kapacita v tomhle tom oboru. Fakt to bude zajímavý. Jedna otázka je, proč vlastně vůbec řešit korunový stablecoin? Tak máme nějaký vznosný ideje, který tady jakoby lítají trhem. Jedna věc je, nevím, jestli si to uvědomujete, ale Česko jako takový, tak tady máme ohromně silný kryptoengineering. Na celém světě je používaný Trezor, když si to vezmete, hardwareová peněženka, je to jedna z těch prostě dvou nejvýznamněji používaných. General Bytes jako ATMka, když si vezmete celkově, to znamená bankomaty na celém světě, jakýkoliv bankomaty, tak General Bytes jsou vlastně druhý největší na světě. Jsou tady v Holešovicích. Jo. Máme tady firmu jako Tatum, která je extrémně významná, teď má druhý zázemí v Miami, ta je pro vývojáře extrémně jako užitečná, je to prostě obrovská firma. Jejich centrum tady v Čechách. Jo. Čili prostě tady se potkává jakoby kulturně hromada lidí, máme strašně silný kryptoengineering, ale hrozně malou lokálně přidanou hodnotu, jako co se týče odvětví. Nevím, jestli to je politikama nebo něčím jiným. Tohle se dá jako možná nějakým způsobem změnit. Ten stablecoin by byl jeden způsob, jak to umožnit. Dál jsou tady hlášky typu udělíme z Česka kryptoměnové Švýcarsko, to mají rádi politici, pak to většinou nenaplnějí, takže to si taky záleží na nás. Adopce, krypta, decentralizovaných financí tady na tom trhu, to jsou ty znoční myšlenky. Ale když se koukneme na praktický, protože pak se vždycky člověk zeptá prakticky, tak jedna z věcí je podvědomé vnímání známé hodnoty v DeFi. Jestliže prostě pracujete v decentralizovaných financích, často musíte operovat s dolarem, ale lokálně tady pak řešíte koruny. Takže pořád mentálně musíte dělat tu přesmyčku koruna, dolar, jo, dolar, euro, koruna a tak dále. A další věc je, že kryptotransakce denominované v korunách, tak vlastně jsou jakoby situace, kdy vy nebudete muset přecházet do fiat systému. Jo? Prostě holci přenesete tu korunovou hodnotu prostě v rámci těch jako blockchainových transakce, a máte hotovo. Jo, pak určitě to musíte nějak vypořádat, ale prostě nemusíte jít ven, tak jak to je teďkon, že přejdete jako přes směnárnu na svůj normální běžný účet, jo, tam to zaplatíte kartou nebo něčím, uděláte převody, pak zase prostě zpátky. Ušetří to nějaký kroky, nějakou cestu. A co je jako vůbec nejdůležitější, tak vlastně vynechání toho dolarového stablecoinu jako prostředníka, který vlastně přináší kurzový riziko další. Dáme příklad, když si vezmete, já nevím, třeba v decentralizovaných financích půjčku, tak to znamená většinou musíte si ji vzít v dolarech, pak jako ty dolary někam překlopíte, že jo, směnárnou prostě na koruny, když tu půjčku chcete vracet, jdete zase z korun do dolarů, mezi tím se změní kurz a de facto z účetního hlediska, tak je to kurzový riziko, s kterým musíte jako nějak pracovat, ztráty zisky prostě na tomhle tom. Takže ta koruna jakoby zkrátí všechny tyhle ty kroky a de facto i zefektivní. Takže to je jakoby ten praktický význam potom. Těch motivů je víc u různých hráčů. Jedna z velkých otázek je, kdy a na jak dlouho vůbec takhle tu korunu, jestli to má smysl jakoby řešit z časového hlediska. Dá se říct, že vzhledem k tomu, že jsme zavázaní k tomu někdy prostě přijmout euro, tak se jako dá brát, že nějaký časově omezený úsek, jako prostor pro korunu jako stablecoin. Jedna věc je, kdy tohle to nastane, když se, jako byste se koukli do toho, co to znamená přejít jakoby na euro, tak to není věc prostě řádu týdnů, měsíců, ani prostě jednoho roka, to je prostě na roky. Jo, tady vidíte těch 24%, což byla nálada prostě nás jako společnosti na přijmutí eura někdy v roce 2020, nebo kdy byl dělaný ten průzkum. Takže celý tohle to musí dozrát a to znamená, že tady minimálně 5 let prostě určitě prostor je. Tady budeme mít korunu na euro, jako takhle brzo nepřejdeme. A mezi tím, během těch třeba 5 let, tak to může už posloužit jako nějaký nástroj pro zvyknutí si
v té osobní i v té firmní sféře prostě pracovat vlastně se stablecoinem, který je lokální, a když se pak přejde na euro, tak holce přejde na stablecoin eura, ale vlastně ty procesy všechno tak už budou zažitý a jenom se udělá přechod. Tak to je k euru. Dost často padá otázka nadnárodní měny euro, proč vlastně, jako, jak je to s tím stablecoinem, proč není takový zájem o eurovej stablecoin. Lítá vzduchem několik příčin. Jedna příčina třeba je, že prostě euro není dostatečně národní. Jo, ono prostě, ano, tam prostě nějaký národnostní jako pocity jsou a v tom jako eurozóně, teď nemyslím euromonetární zóně, ale eurozóně, tak jako to euro, a i v té eurozóně, jako když se prostě poptáte s normálním třeba Němcem, tak uslyšíte jakoby různý názory, oni si ještě prostě pamatují tu německou marku a pořád to tam jako je, může to být jedna z příčin. Další z příčin je late to the party, prostě celkově do toho kryptosvěta, tak primárně prostě to bylo drivované dolarem a to euro tam přichází pozdě. A další příčina, která je už jako ekonomická a poměrně seriózní, tak je, že Evropská centrální banka má nízký sazby, nulový dokonce záporný, což vlastně pro vznik stablecoinu, když si vzpomenete, jak vznikly třeba dolarový, tak vlastně vznikly centralizovaný a oni, aby dokázali deklarovat, že to mají krytý, tak museli to krytí mít a krytí buď to teda cashem, to znamená někde na účtech jim to muselo ležet, ty dolary třeba, takže v případě euro by to muselo ležet euro nebo nějakýma dluhopisama a tak dále, či mixem. A když si představíte, že by vám leželi někde euro a máte záporní sazby, tak pokud byste byl ten vydavatel toho, ty centralizované měny, tak vlastně platíte za to, že můžete vydávat stablecoin. Nicméně celkově, když tady ukážu graf, jak to sleduju od loňského roku, tak ta adopce toho eurového stablecoinu roste a postupně vznikají jakoby různý projekty, které se to snaží etablovat. Tak, teď ještě rychle na historii korunového stablecoinu. Bylo tady několik pokusů. Jeden, nevím, jestli ten člověk tady je nebo není na této konferenci, tak byl takový pokus na Uniswapu. Prostě někdo si asi řekl, hele, hura, já můžu prostě vydat korunu jako měnu, jako kryptoměnu, udělal token CZK20, ten někde mám napsaný jako adresu toho poolu na Uniswapu, udělal prostě na decentralizovaný směnárně na Uniswapu, udělal vlastně pool pro tu směnu, ale prakticky tam nedal žádnou likviditu, nebo v nějaký moment tam byla chvíli likvidita. Jestli to byl podvod nebo demo, to já prostě nevím, v každém případě to absolutně nežije. Další pokus tak byl technologicky od lidí z Gwei, to bylo v roce 2020, kde prostě sebral nějaký protokol, který byl jakoby zajímavý experimentálně a tím jako bylo vytvořený nějaký jako testovací demo tohle z toho, s tím, že ten charakter byl, že to bylo 100% krytý rezervou v DAI. DAI je dolarový stablecoin. A mělo to nějaké další charakteristiky, ale bylo to jako výrazně prostě technologický prostě inženýringem, takže to vlastně usnulo a pak se ukázalo, že ten mechanismus není úplně ten ideální, který by měl být. Tak a teď, když si vezmeme, co to vlastně znamená, když bychom chtěli přinést tu adopci toho stablecoinu sem vlastně na trh, tak je potřeba si uvědomit, že to není jenom, že tady nějaký kryptoprogramátoři dokážou něco takového vytvořit. Ale je to primárně o ty adopci, že prostě ten trh to musí akceptovat, že to má nějaký dopad na ten trh a bavit se o tom, jestli to má vlastně smysl pro ty ekonomické hráče, kteří jsou na tom trhu. Tady jsou nějak rozkatulkovaný, že je to laser pointer taky? Je to laser pointer, super. Jo, takže rozkatulkovaný, řekněme, nějaký kryptouživatelé, kteří jsou a v některých významných hráči třeba směnárny nebo platební brány, jo, aby se dalo vlastně používat. Jo, ten korunový stablecoin, tak ty vlastně musí být na to, řekněme, naladěný, musí to prostě akceptovat, jo, tu práci s tím. Aby se to dalo používat pak třeba v nějakých účetních režimech, tak je potřeba daňaři účetní, aby s tím jako dokázali správně zapracovávat do toho, že když byste si chtěli koupit na Alze, ne, tak jak se to kupuje teď, kdy Alze ve výsledku přijímá koruny, ona nepřijímá ty bitcoiny, jak vám nabízí zaplatit bitcoinem. Jdete přes platební bránu, která udělá tu konverzi a ta Alza už dostane koruny. Ona vůbec kryptem neoperuje. Jo? A
aby vlastně firmy mohly operovat skriptem, tak vlastně tyhle daňaři a účetní musí najít správné metodiky na to, jak s tím pracovat. Jo. No a pak tady máme jakoby další aktéry, který buď to pro ně je, typu zajímavý case je neziskovka, o tom bude večer, krypto nadace, tak tam jako bude zajímavě vysvětlený ten případ. A samozřejmě máme tady nějaký regulátory, který do toho mají co říct, jo, co se týká koruny. Podstatně je, že jsou to různý případy užití, nebo naopak nějaká nevůle, jo, k té adopci, či související rizika, a z toho vyplývají, že nám to jakoby shapeuje ty faktory, které ovlivňují vlastně design toho stablecoinu, protože se dá jít úplně různým způsobem, jak takový stablecoin udělat. Protože tohle to je, těch faktorů je hodně a zatím nemáme na ně odpověď, na všechny, takovou uspokojivou, že bychom si mohli říct, jo, je to ono, jdeme do toho, nebo naopak prostě absolutně to nejde, tak jsme vlastně vytvořili jakýsi think tank, což znamená místo, kde tyhle ty témata můžeme vzájemně probírat a docházet postupně k těm závěrům, zakotovat si, co to vlastně jako znamená, jaký jsou dopady a co z toho vlastně vyplývá dalšího. A to je vlastně fáze nějaká jako ideace a designu toho. Takže tam řešíme věci jako, proč něco z toho dělat, jakým způsobem dělat, jaký s tím souvisí rizika, jaký s tím souvisí potřeby těch aktérů, těch hráčů. Protože pokud by to bylo potřeba taková, že směnárna na to, aby akceptovala stablecoin, by musela prostě vynaložit úsilí v hodnotě třeba, já nevím, 100 milionů korun, jenom aby to jako dokázala, tak je to nereálný. Jo, takže tohle všechno vlastně musí být probraný. Nějaký související plány jakoby budoucí, které nám vlastně řeknou, jaká to je náročnost. Tak tohle všechno je postupně probíraný a teď to vlastně dáváme dohromady na jedno místo, aby ta diskuze byla jako nějak otevřená a strukturovanější. Ve chvíli, kdy v těch důležitých aspektech se dobereme k nějakým dobrým jako závěrům jako kryptokomunita, to znamená i vy, tak se řekne ano, tyhle ty kritéria tak nám říkají, že jakoby s tím můžeme jít, anebo prostě no go. Prostě má to takový dopad, že by to nefungovalo a lepší to rozhodnutí udělat včas, dokud se to spíš jakoby designuje a řeší, než naopak dělat nějaký implementace, jít tou cestou, jak to udělali prostě programátoři a pak se přijde na to, že vlastně to je slepá ulička. Jo. A takže máme tady vlevo takový think tank, který nad tím přemýšlí, a pokud by bylo go, tak už jako různý právní entity by měly svoje projekty, které prostě realizují to, co s tím souvisí. Kolik máme čas? 4 hodiny, super. No, a tenhle ten think tank tak je rozdělený do několika oblastí, to znamená do několika streamů, který adresují ty různý vlastně témata. Máme téma adopce jako takový, to znamená, můžou to ty aktéři trhu vlastně přijímat, můžou to používat, co to pro ně znamená, jsou tam nějaké incentivy nebo nejsou, jo, co vlastně pro to by museli udělat, aby to mohli adoptovat. Pak máme oblast tokenomiky, to znamená, to je velký téma, je ve smyslu, má to vůbec smysl tady pro český trh? Český trh je nás 10 milionů lidí. Je tady prostě nějaký, řekněme, HDP, nějaká monetární zásoba, jakoby celkově, když si vezmu korunu jako takovou, vydanou Českou národní bankou, je ta velikost dostatečná na to, nebo není? Čili to je takový jakoby hlavní téma. Pak si toto. Právo daně účetnictví, to znamená regulatorika, co to znamená z pohledu daní, když se s tím pracuje a tak dále. Vývoj to je jakoby technologická záležitost ve smyslu, dokážeme to technologicky dodat takový stablecoin, jo, co to jakoby znamená, máme něco, podle čeho se jako i technologicky inspirovat, jo, je tady jako něco, kde můžeme už mít nějaké zkušenosti dřív, než aby se vymýšlelo něco na zelené louce. Propagace povědomí značka, protože prostě aby to fungovala, ta adopce ostatní věci, tak se vlastně o tom musí vědět. A pak je související projekt, který jsme teď rozebírali na Campfireu, tak je, že v každém případě takováhle věc tak vlastně potřebuje, aby kurz té koruny tak vlastně byl on-chain. O tom trošku za chvíli. Tak. Tahle přednáška je o tom, jak bude panelovka za chvíli, která bude tady, myslím. A v rámci tý kryptokomunity, tak v těchto těch oblastech tak se dospělo k různým závěrům. Co se týká streamu nebo oblasti adopce, tak ty hlavní témata pro go, no go, tak je primárně akceptovatelnost. To znamená, ekonomičtí hráči to buď to budou akceptovat
třeba směnárny to zalistujou, aby to pak vlastně bylo na ty směnárně směnitelné, nebo nezalistujou. Velká otázka. Užitočnost, proč a proč teď? Jsou tam ty případy využití nebo nejsou? Má to nějaký efekt? Jsou tam vlastně ty hráči, pro který to má takový smysl, aby to vzniklo? A pak samozřejmě související potřeby těch ekonomických hráčů, těch aktérů trhu na zavedení stablecoinu u nich, protože tam jsou nějaký náklady, jak jsem o tom mluvil. To jsou hlavní témata, který vlastně ten adopční stream rozebírá. A aktuální stav je takový, že řekněme, že je přislíbená akceptovatelnost v případě zajištění jako kontinuálně dostupné likvidity pro směnu na jiná kryptoaktiva. Takže tam je takový jako podmíněný, ano, musí tady být nějaký nejenom subjekt, ale celkově tady musí být vysoká likvidita, tak aby ta směna vždycky byla možná. Jo? Pokud by to nebylo, tak to celý zadrhne a prostě to nemůže fungovat. Tady je zajímavý, tak jsou různý názory ohledně charakteru stablecoinu, to znamená, zda ho dělat centralizovaný nebo decentralizovaný. Preference ve výsledku, když bych řekl závěr, tak je decentralizovanýho. Jsou tam nějaké zdůvodnění, ke kterým se pak můžeme dostat, nebo to probrat během té panelovky. Jo, tohle je strašně zajímavý téma, velký střet jakoby názorů. Co se týká užitečnosti, tak existují konkrétní případy, nicméně s tou likviditou, nebo s těma případama, s tím užitkem, tak není aktuálně znám, nebo zajištěn nějaký kapitálově extrémně jakoby významně silný subjekt, který by přímo vyžadoval vznik té koruny jako stablecoinu. Jo, jako v některých případech to může být, prostě tady není nějaký, řekněme, já nevím, Agrofert, který by prostě říkal, hele, já tady jako mám miliardy a prostě ho chci. Jo. Tak, o těch nákladech jsme se bavili a pak jeden z důležitých závěrů je, že vlastně u těch aktérů trochu tak panují nějaké obavy z nejistého dopadu budoucích regulací, které jsou na evropský úrovni, těchto z těch klíčových, čili jich samotných. Jinými slovy, jestliže jsem směnárna, tak prostě budu moct já jako směnárna v budoucnosti z pohledu regulací přijímat vůbec takovýhle stablecoin, anebo pokud jo, tak co to vlastně musí naplňovat za charakteristiku ten stablecoin, abych ho vůbec mohl přijímat. Tak tady jsme v nějaké nejistotě, a z toho vyplývají ty obavy, jestli to jakoby může být nebo ne. Tak. Takže tenhle ten stream došel k nějakým jako závěrům a čeká se prostě na další oblasti, aby především ty regulatorní, aby vlastně se s tím mohlo pokračovat dál. Tak. Další. Tokenomika, to je nedávno vlastně identifikovaný ta oblast. Hlavní ty témata tak je makroekonomický pohled. To znamená ten smysl v kontextu toho rozsahu, toho objemu jako koruny nebo českého trhu. A další věc je, že jestliže ten stablecoin tady by byl, tak jaká je incentiva toho, aby to kolik? 10? Super. Jo. A další část té tokenomiky tak je potřeby na likviditu, aby ta likvidita vlastně pro ten trh existovala, související incentivy s tím poskytováním likvidity. To znamená, jestliže já poskytuji jako subjektu likviditu, co z toho mám? To je prostě velký téma a je to potřeba domodelovat. A pak nějaké prověření prostě referenčních protokolů na to, aby se udržoval PEK vůči koruně, sledování chování v reálném prostředí, co prostě tady už probíhá od loňského dubna. Aktuální stav teda je, že tenhle tým teď budeme onboardovat, aby ta diskuze jakoby reálně jako začala být strukturovaná, nějak jako probíhala víc a došlo se k těm závěrům. Tak. Další stream je teda technologický, to znamená ten vlastní vývoj. Ten si tím vlastně prošel loni docela detailně. Tam se hlavně jako řeší ten charakter, decentralizovaný, centralizovaný, zajištěný, to znamená nějakým kolaterálem versus algoritmický. Algoritmický víme, teď jako byla zábava, že jo, s Lunou, tak to je prostě ten případ jako cesty, kudy vlastně se vůbec vydat nechceme. V případě decentralizovaného, tak jde o výběr a vlastně detailně prověření ten protokol, což je sada nějakých smart kontraktů. Pak je velký téma a otázka, kde vždycky se mě někdo ptá na to, pro který blockchain by to byl, bezpečnostní audit, další otázka a tak dále. A ten aktuální stav je, že charakter teda stablecoinu, možná čtete rychlejš než já, jo, decentralizovaný určitě, zajištěný, který je overkolaterizovaný, což prostě přináší nějakou stabilitu tomu. Vybraný z těch protokolů tak je protokol Liquity,
což prostě vybraný adept. Ten je, byl detailně prověřený, co se týká kódu, co se týká auditů, několik. A vlastně vidíme i, jak se chová reálně v tom tržním prostředí od loňského dubna. Zároveň tam probíráme to, že by to bylo pro více blockchainů najednou. Takže není výběr jeden blockchain, ale má smysl víc. K tomu nějaký slide, protože to vlastně opravdu se hodně lidi ptají, takže tyhle byly protokoly, které byly brané v potaz, takže někdo, kdo zná DAI, tak to bylo hodně rozebírané, plus tyhle ty další a ve výsledku teda jsme doiterovali k tomu Liquity, že je technologicky jako nejužitečnější pro to. A volba blockchainu, což je ta častá otázka, tak vlastně závěr je, že je to podle toho případu užití, takže když to vezmu od spoda, tak pro nějakou primární issuance, pro nějaký primární jako těch peněz, dalo by se říct, v rámci blockchainu, tak je potřeba co nejstabilnější vrstva. Takže ano, tam jsou vysoké poplatky, když se vezmeme Ethereum layer 1 vrstvu, ale bavíme se o tom, že ta transakce je třeba půl milionu, milion, prostě řád 2 miliony, která je potřeba tam udělat, aby se to jako natisklo a pak se vlastně ty prostředky dostaly do vrstev, které jsou. Anebo chainů, které jsou lacinější na poplatky a které už mají jiné užití. Takže tady máme, já nevím, užití běžné směny, tak ta běžná směna prostě nebo nižší objemy pro decentralizované finance, tak to už nemá smysl dělat na Etheru na první vrstě. Prostě abyste zaplatili, já nevím, $30 jakoby za něco, co prostě chcete udělat v řádově, já nevím, třeba za 10 000 korun. Tak to smysl prostě nemá, ale od toho tady už prostě dozrály technologicky další vrstvy a další blockchainy, kde jsou ty poplatky nižší a kde prostě to užití, kde to užití je a kam je potřeba to jenom dostat. Pak máme další úroveň užití a to je, řekněme, klasika kafe. Jo? Často bylo, aha, když se chci koupit kafe, tak vlastně kolik zaplatím za transakci. Zase, kafe je nesmysl řešit prostě na první vrstě Ethera. A pořád bude. I když Ethereum se někam doiteruje, bude, já nevím, lacinější, kdesi, cosi, tak kafe nesmysl řešit na první vrstě Ethera nebo na nějakém L1 chainu. Teď v rámci Bitcoinu kafe nikdo nekupuje na Bitcoinu. Kafe prostě se kupuje na Lightning Networku. Jo, prostě jde se do sidechainu od Bitcoinu. Takže to je vlastně obdobný mechanismus. A takže tam má smysl vybrat něco, kde je vyšší frekvence malých objemů. Jeden z adeptů samozřejmě může být Solana, pokud by teda se stabilizovala a neměla furt výpadky. Ale samozřejmě můžou být nějaký další. No a pak je tady i téma takových těch mikroplateb, kde prostě posíláte, to bylo silný téma v roce 2002, 3, 4, 5, pojďme mít mikroplatby za články na webu. Jo? Nebo dokonce streaming nějakých malých plateb a tak dále. To už jsou prostě specializované chainy, kam se to dá vlastně zpropagovat. Takže tohle je ta úvaha, že vlastně závěr je ne vybrat jeden chain, ale vybrat ty chainy podle toho užití a tam vlastně dostávat ten stablecoin jako takovej. A ve výsledku, když se kouknete třeba na dolarový stablecoiny, tak oni mají vlastně svoji reprezentaci na všech možných chainech, který mají nějakou trakci, který mají nějaký smysl. 5? Jo. Tak, další stream. Propagace povědomí značka. Před tím go no go, před tím rozhodnutím, tak je potřeba prostě zvýšit to povědomí o projektu. Byl tady nápad o soutěž na brand design, ty koruny, aby to bylo vlastně akceptovatelné, když prostě, já nevím, ve směnárně uvidíte logo jako koruny, jako stablecoinu, tak prostě, aby to někoho jako neiritovalo. Jo? Tohle je lezdy jakoby tou technickou komunitou podceňovaný, ale pro tu adopci je to jakoby zásadní bod. Jeden z závěrů je, že vlastně je připravený web dcz.cz, ten zatím teďko neběží, kdybyste na něj šli, ale co už běží, tak je to fórum, který jsme teďko spustili. Další stream je právo daně účetnictví, to probíhá jednou týdně nějaký koly, kde se vlastně rozepírají ta regulatorika, jaký to má dopady. A tady aktuální stav je velice zajímavý. Jo? ČNB jako takový tak vlastně říká, v nějakém memu to nějak jako vydali, že pokud de facto vyplynulo, že pokud by byl centralizovaný ten stablecoin, tak by to znamenalo podle těch parametrů, že by musel být ten vydavatel toho stablecoinu se řídit zákonem o platebním styku. Jo, to znamená, že to přináší nějaké další náležitosti a jako potřeby na toho vydavatele. Co se týče Ministerstva financí České republiky, tak tam ty závěry zatím jsou, že daňově se ke stablecoinům přistupuje
Úplně stejně jako k jakému jinému virtuálnímu aktivu nebo kryptoaktivu. To znamená, že prostě je to nehmotný movitý majetek. Tak, co to? 3 minuty, dobře. Evropská unie a Trevor Rule, takže tam máme regulatoriku MiCA, tam jsou nějaké povinnosti. Já nevím, jestli se ptá kolega, nebo co tam řeší. Otázka? Jo, dobře. Mě to chytá ten. Takže tam předkládá nějaké povinnosti na burzy a na směnárny. A zatím se to dá jakoby vyvodit, dokonce, že v nějakém striktní, když bychom jako měli nějaký striktní pojetí, takže dokonce by vlastně směnárny a burzy měly zákaz zalistovávat takovýhle stablecoiny, jako je třeba DAI, anebo takováhle forma, která je jakoby vymyšlená aktuálně pro tu korunu. Jo. Takže tady je něco, kde se to musí ještě víc jako rozebrat a najít případně ta cesta, anebo dojít k závěru, že opravdu to je takový nebezpečí, že to nemá smysl a to je ta stopka, to je to no-go. Jo? Prostě ve chvíli, kdyby se řeklo, hele, nemůžou to používat tady směnárny, nemůžou to používat burzy, nemůže to prostě používat x aktérů trhu, tak v tu chvíli ten korunový stablecoin nemá smysl vůbec jako věnovat další effort. No a pak je samozřejmě velký téma i právní entita, kde máme jakoby dvě úrovně právních entit. Jedna právní entita je pro ten think tank, to znamená tam, kde se to přemýšlí teďkon, vymýšlí a tak dále, tak to teďkon projednáváme nějaký spolek, že by vlastně na to vznikl prostě neziskový. A jiná věc je právní entita potom za provoz, to znamená někdo, kdo by byl případně ten vydavatel nebo tak, jo, tak to je ještě jakoby jiná právní entita a to je taky velký téma, protože tam by byly nějaké povinnosti a nějaké konsekvence. Tak, no a takže to byly ty oblasti a ty streamy toho think tanku a tohle je nějaký související projekt, který aktuálně běží a to je dostat vlastně kurz koruny, což je ne stablecoin, ale kurz té koruny na blockchain, aby se dalo konzumovat. A on totiž ten, když by byl decentralizovaný stablecoin, tak tenhle ten kurz koruny potřebuje. Bez něho nemůže prostě existovat. Ono potřebuje prostě brát v potaz, aby dokázal říct, ano, jsem nad ním, jsem pod ním, prostě musím se k němu vyrovnávat, tak ho musím znát. Nicméně ten kurz se dá využít i na jiný projekty, který prostě konzumují a potřebují kurzy fiatových měn, les kterých ty kurzy už existují, ať už euro vůči dolaru, polský zloty vůči dolaru, nebo švédská koruna vůči dolaru. Tohle to už on-chain existuje, je to propagovaný na on-chain. My jsme několik měsíců jednali s Chainlinkem, což je takový typický reprezentant toho jako nějakého řešení, který dostává vlastně kurzy na blockchain. Ten má tady nějaký prostě mechanismy, jak to dostávat od různých datových poskytovatelů, agregátorů, prostě těch informací přes nějaký nody, až to dostane na ten blockchain, kde už to pak může vlastně zdarma konzumovat kdokoliv, kterýkoliv chytrý kontrakt nebo kterákoliv prostě projekt, řešení, aplikace, tak to pak může nabírat, načítat a vlastně ukazovat nebo s tím nějak dál pracovat. Aktuální stav tohle z toho je, že jsme se nám podařilo vyjednat s Chainlinkem, aby schválili realizaci toho kurzu koruna vůči dolar pro tyhle ty chainy, pro Ethereum, Arbitrum, Polygon, Binance Smart Chain, Solana, Cardano, Polkadot. Jinými slovy, ve výsledku byste reálně se mohli jít podívat na ten blockchain, na nějakou adresu a tam byste viděli, tolik stojí kurz koruna versus dolar a vlastně zpropagovaně, odvozeně byste mohli vidět, tolik stojí prostě kurz koruna vůči Ethereum, kurz koruna vůči ADA, vůči DOT nebo čemukoliv jako jinému. A to jsme dojednali, my ještě challengeujeme Chainlink ohledně zdrojů těch dat, do jaký míry jakoby to je hodně distribuovaný a to. A aby to vlastně mohlo fungovat, řekněme rok, tak je potřeba zaplatit nějaké poplatky toho, že se to tam strká na ten blockchain, takže to stojí nějaký transakční fíčka toho blockchainu, který vlastně ten Chainlink jako propaguje jakoby dál. A tam jsme domluveni na tom, že je zajištěných je $1,000 a je potřeba ještě zajistit $3,200 na to, aby to jako bylo pro ten rok. Čili to je ten kurz jako takový. Tak a teď jsme otevřeli ten think tank ohledně stablecoinu, fórum jeho, jsme otevřeli, to tam je, zatím asi tam neuvidíte nic,
protože ty diskuze tím probíhaly někde vedle. Probíhaly po e-mailech, probíhaly prostě po kolech, probíhaly po nějakých discordech a byly totálně roztříštěný. Teď jsme se konečně jako dohodli, že tyhle ty diskuze dáme jakoby pod tu hlavičku toho think tanku, aby někde ty závěry prostě byly vidět jako na jednom místě. Tak a tam vlastně postupně budeme směřovat tu diskuzi. Takže já vás tady zvu teď na ten panel, který tady bude pokračovat, kde budeme rozebírat i smysl toho, kde budeme prostě se vzájemně challengeovat jako řešení a kde věřím, že budete mít úžasné jako otázky, z kterých se nám zavaří mozek a jako dojdeme k nějakým závěru. Tak, díky zatím.